Čau, zdraví vás, Moloch M131. Vítám vás u dalšího partu naší Trackmania. A můžeme hrát? Ještě si zkontrolovat, já jsem minulýho partu měl zvuky, jak debil na hlas. Ještě ten zvuk toho. Vybrat si soupeře, mám tady dvě. A já jsem ještě to, jenom mi tady segval otravuje, já jsem když to natáčím pomalu. Let's play! Teď. Yeah.
dejte mi vědět. To prd! Děkuji, že jste zhlédli tento part. Pokud se vám to líbí, dejte like, pokud se vám to dislike a těšte se na třetí part teda. Čau.